Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody z této velmi zajímavé hry. Jedná se o slovenskou budovatelskou strategii. A dneska se budu snažit navázat tam, kde jsme minule skončili. To znamená, budu se snažit tady dokončit potrubí k rafinérii. Dále bych chtěl začít tím, že nakoupím autobusy, které budou převážet lidi, respektive studenty, právě tady z Ropákova do univerzity. No a potom také budeme pokračovat ve výstavbě silnice a ve výstavbě další infrastruktury či nových plánovaných skladů. Tady za chvilinku 15 tun panelu a budeme mít dokončený tento panelák, což je dobrá zpráva, protože tím pádem tam můžeme nastěhovat lidi. Tady nám někde hoří nástupiště a zde nám hoří nová zastávka a už hoří, takže někdo tam asi nechal Weigel. Každopádně tady vidíte, že hasiči už vyjíždějí. Nevím, jestli tam jedou jede i tahle jednotka, nejde, ale dosah by tam mít měli. Jo, vidíte, že dosah tam mají, budova je zelená, takže tady odsud hasiči nevyjíždějí, ale vyjíždí tady z této požární stanice a tam to stihnou, tam je to v pohodě, tam stihnou dojet. Takže já budu pokračovat, kouknu se tady tedy na potrubí, co tam chybí. Tam chybí ocel a chybí tam strojní součástky, to znamená, že to je tahle ta stavební firma, protože ta tam naveze ocel. Takhle, no a potom tahle stavební firma, která vozí strojní součástky. Já přemýšlím, že možná tam přihodím potom k téhle té firmě ještě jedno vozidlo, jednu krytou korbu. Tak, požárníci jsou na místě, vidíte, že úplně v pohodě uhasí požár. Já tady koupím autobus, koukneme na to, autobus, nějaký možná dáme rychlost a koukneme i na kapacitu, 45, 55. Co tu máme dál? Tady, ale to už je zbytečně pomalý, nebo zbytečně pomalý, už je to pomalý. Takže já bych možná koupil, tady je 55 cestujících, tady je 45 cestujících, takže bychom mohli koupit možná tady k tyhle ty, tohle by možná mohlo stačit, koupíme nějaké tyhle ty zájezdové autobusy a ti budou vozit vlastně studenty, takže uděláme linku, linka půjde první zastávka odsud, a tady můžeme zavřít, když tu nemáme otevřených bambilion oken. No a další zastávka bude tato. Takže přiřadíme sem. OK. Tady přejmenujeme studenti Ropákov Lučina. OK. Uložíme zase. Přiřadíme vozidla. Jedno, druhé. Tak, tady dáme tedy, že v Ropákově nakládat pouze a jenom studenty. No a tady k vyložit cokoliv, tak. No a můžeme je pustit, ještě tam můžeme nastavit klidně odstup na lince, protože je to poměrně dlouhá linka, tady by to brzdit nemělo. Uvidíme, jestli tam s tím bude problém nebo ne s tím odstupem, případně to upravím. Na druhou stranu, u těch studentů zase nejde úplně o nějaký problém, když by se to nestíhalo, když by někde zůstali viset nebo odvezli, neodvezli. Tam, jak už jsem říkal minule, tam jde jenom o to začít si vychovávat vlastně budoucí generaci i v tom Ropákově, protože aktuálně tam mám vysokoškoláků dostatek, ale abych měl budoucí generaci. Já tady dám postavit ještě i tuhle kolej do tohoto skladu, no a tenhle ten sklad začnu také stavět. To je sklad, ve kterém chci následně uskladnit tady třeba chemikálie nebo plasty, abych je mohl odvážet na hranice vlakem, i když vidíte, že aktuálně tam nemám ani moc plastů. Já tady trošku ještě uberu chemičku, přidám plasty, uberu požárníky, abych semka do té chemičky dostával pokud možno více a více lidí. Jo, i když on tady, Ropákov, je specifický v tom, že mám poměrně hodně pracovních míst kolem, takže chodí pracovat. Tady by teoreticky taky mohli mít tyhle ty autobusy nastavenou linku, nebo respektive odstup na lince, ale je to v pohodě, oni víceméně se tak nějak plus minus střídají. Tihle, i když mají nastavený odstup, tak jedou za sebou. Důvod je ten, že oni si nejdřív musí jakoby vypočítat tu linku. A teď já tady nevím, teď jsou studenti a stejně nenastoupili. Proč? Proč stejně nenastoupili? Že by to bylo kvůli tomu, že já mám tady na univerzitě, jo, já mám nastaveno pro studenty, jak tady trošku srazíme, já mám nastaveno pro studenty důvěru 45+, což v tom Ropákově samozřejmě aktuálně může být trošku komplikace, takže tam trošku srazíme, polevíme, a necháme tam navážet i studenty, kteří nejsou tak věrní. No a tenhle ten autobus tedy vrátíme zpátky na tu zastávku pro ty ostatní studenty. Tady vidíte,
170 lidí už se nám sem nastěhovalo, takže myslím si, že dojdou všude, dojdou do obchodu, do školy, k doktorovi, jo, dojdou všude, je to dobré. Tady máme samozřejmě problém, budou pracovní místa, to znamená, že já bych mohl tady k téhle z té lince přiřadit vlastně tohle z toho a potom ještě tohle z toho, kde bude taky jenom nastoupit, nastup, jo. Tak, změnili jsme linku, ale budou nabírat, protože jezdí kousek a zvládnou to časově úplně v pohodě, tak budou nabírat lidi i tady odsud. No a další, co, tak já potřebuji tady dokončit tenhle ten chodníček, tam mi chybí 200 kilo štěrku a potom se dám do stavby tady toho druhého paneláku. No ale 170 lidí se nám tam pěkně hned nastěhovalo, takže to je v pohodě. Já teď nevím totiž, jo, tady stavím, odsud stavím, takže já můžu ještě udělat takovýhle chodník tady, i když potřebuju ho tam. Potřebuju, nepotřebuju, já to udělám takhle, že jo, no. Takže ten tam ani nepotřebujeme. A tady jeden nezaměstnaný, a tak je opět v pohodě. Co hospoda? Hospoda, jo, alkohol máme. A já bych chtěl také, tady kouknem v pohodě, já bych chtěl také tady začít s tou výstavbou té radnice, nebo Národního výboru městského úřadu, říkejme tomu každý jak chceme, který mi ukáže, kolik vlastně lidí, hlavně jakou produkci, prostě ukáže vlastnosti těch lidí, které tam máme. Tady já můžu udělat další, a to je tenhle ten úsek, abych tady konečně mohl potom začít stavět tyhle ty moje plánované sklady. V minulé epizodě jsme taky na konci tady začali plánovat vlastně tuhle tu, řekněme tohle to křížení, mimoúrovňové křížení vlastně tady s dálnicí na Bystřici. Já potom tady plánuju jakoby smazat, aby tu nebyla křižovatka, aby to vlastně auta jezdily jenom doprava doleva a případně na Bystřici, aby mohli jezdit tudy, že jo. Respektive doprava a odsud takhle sem, ale na Bystřici, aby mohli jezdit nebo jezdili také přes vrch, protože tady to chci celé překopat. Hlavně tady mám ještě štěrkovou silnici. Tady vidíte, že zbývá posledních pár dní a budeme mít dokončený tenhle ten most, což je další kus k tomu, abych mohl udělat vlastně dálnici a udělat tedy jednosměrky. Takže to je další takový kousek důležitý právě k tomuto úkolu. Tady když se podíváte, jo, tady autobus, vidíte, studenti jedou po dálnici, paráda, i když sice by měli jet po druhé straně, ale tady to není dokončený, jo. Tady jenom koukám, ona na tom mostě bude menší rychlost, maximální rychlost 100, tak proč jde tak pomalu? Jo, on jede pomalu, protože problém, jo, já vypnu ten odstup, protože myslím si, že tohle to způsobuje ten odstup, jo, že on ho prostě dojede a výrazně zpomalí. Takže já vypnu ten odstup, vidíte, 45 studentů už navážejí, už jezdí plní, je to hlavně způsobeno tím, že jsem tady povolil vlastně tu důvěru i trošku nižší, tak proto mi tam následně jezdí i studenti, kteří nemají tak vysokou důvěru. Tak já pošlu semka taky lidi, ať tady tu krátkou cestu trošku dokončíme. Tady potom taky dokončit most, co tu máme dál, koleje. Tady to jsme dokončili. Co tady? Ocel, strojní součástky, aktuálně navážet nebudu. Tak, když se podíváme, co kde máme rozbudovaného. Semka, musíme poslat lidi, takže to je určitě tahle ta stavební kancelář. Šup a tady máme jeřáby, vidíte, že tady mám všechno vypáskovaný, aktuálně víceméně nic nestavím, plus tady ta benzínka, tam 18 tun oceli, takže ocel vozíme odsuď, takže vezmeme tady odsuď ocel, hodíme ji sem a potom 232 lidí, tady tahle ta stavební firma staví nedokončené potrubí, což znamená, že to je vlastně tady tohle potrubí, co tam chybí. Nechybí tam nic, chybí tam jenom lidé a lidé už by tam měli nějak, kteří jet, tady jede jeden, stačí. Tady je jeden, jo, úplně bohatě stačí. Jo a super, vidíte, tady ten autobus vlastně jede takhle. Problém je v tom, že já tady ještě budu muset asi udělat takhle úrovňové křížení. Asi to tam udělám, jestli mi to tam dovolí. Vypnu F4, ať... No aspoň takhle. Uděláme úrovňové křížení, protože jinak já se tady potom následně, až z toho udělám dálnici, tak bych tady s tím měl velký problém, jo. Takže pro tohle z toho všechno by pak měla být dálnice. Samozřejmě
spíš nějaká, řekněme, rychlostka, na které budou úrovňové křížení, bude úrovňová křižovatka, nebo něco na ten způsob, protože já to tam samozřejmě neudělám, aby každý tohle to mělo svůj sjezd a bylo by to dost komplikovaný, aby se furt jezdili někam otáčet. Jinak vidíte, tady máme 115 tun paliva, takže já si myslím, že benzínky už jsou, aha, jsem to trošku zakřik, chtěl jsem říct, benzínky už jsou plný, vidíte, tahle je prázdná. No ale tady je paliva dost, tady jako 115 tun, tady nevím, kde se tam vzalo 115 tun paliva, konkrétně zrovna tady. Nějak jsem nekladl nějak jako víc pozornost této benzínce než ostatním. Tady dokončíme, tak tady dokončíme tuhle tu rozvodnu, abychom tady měli taky proud, aby to tu bylo pošťávou. No a já můžu pomalinku taky tady začít pracovat na tom dopravníku, ať to tu nemám takhle rozestavěný. Takže můžeme vzít tuhle tu firmu a můžeme ji přiřadit, co se takhle povede. Tyhle ty kousky, které mi to dovolí, tak tam je to nedovolí, které mi to dovolí přiřadit, abych tam navozil strojní součástky a to samé tuhle tu firmu a přiřadit to samé. Protože ti zase vozí ocel. Tak, tady vidíte, že je všechno, takže já vezmu tady k Bystřici stavební firmu. To jsou takoví moji dokončovatelé, řekněme. To je stavební firma, která se zaměřuje na různé, právě nebo respektive zaměřuje. Ona jako firmy nemají zaměření ve smyslu, že by ty dělníci byli nějak lepší v téhle té práci, horší v jiné práci, to ne. Ale zaměřuje ve smyslu toho, že je nechávám velice často právě dělat tyhle ty dokončovací práce, různé potrubí, různé právě vedení elektrické, dopravníky a tak dále. Takže proto říkám, že je to firma, která se na to zaměřuje. Ale jinak jako to nemá žádnou, že by byl nějaký bonus třeba nebo něco takového, to určitě není. Takhle to tady nefunguje. Tak, tady máme hotový chodník. Což je fajn, protože já tady můžu udělat další chodník. No, klidně takhle. Já pak tady připojím ještě i ten první vchod, ale ať teď postavím co nejdelší úsek právě třeba k pomocí buldozeru. Tak. No a hlavně další věc, kterou můžu udělat, je tohle. Abych tady postavil tu velkou tělocvičnu. No a u tělocvičny samozřejmě potom budou taky parkoviště. Takže tam dáme parkoviště, abychom pak časem mohli taky koupit třeba nějaký auta, že jo? Nebo začít vyrábět auta. Jinak finance 180 tisíc víceméně už skoro nesledu, ale 32 nezaměstnaných, pozor, 32 nezaměstnaných a já se bojím, že to bude tady. Ne? Tak kde máme 32 nezaměstnaných? 14, aha. Jo, protože chodí na tu zastávku a z té zastávky to teda nestíhají. Jo, nestíhají. Co nestíhají? Moment. Že by ty lidi zmizeli. Spíš se tam nestíhají otáčet ty autobusy. To znamená, že já udělám jednu věc. Já koupím autobus a koupím tady ještě bych koupil dvě tyhle ty karosy. No a tady dál vlastně ukázat podrobnosti, přiřadit vozidla jedno druhý. A pustit. Nebudu tam dávat ten odstup, oni si stejně ten odstup plus minus udělají. Jo, a je zbytečně mi tam zůstávají stát lidé na zastávce. Ono hodně udělá samozřejmě to, když začnu stavět, začnu je zase odvážet na stavbu. Bude se tam motat více autobusů. Vozím je tady do elektrárny 1203. Takže jako já ty lidi odvážím. Jo, ale jenom se zrovna v tuhle chvíli prostě nastalo období, kdy tam dlouho nepřijelo žádný auto. No a samozřejmě to byl následně problém. Tak, teď mi řekněte, proč tady furt chybí nafta. Když už to mám spojený, nebo nemám. Měl bych to mít spojený. A furt chybí nafta. Jo, už. Aha. Ono to jde jenom jako jedním směrem. Co to je? Každopádně tady už nafta nechybí, no ale teď zase bude chybět tady, ne? Ne? To je jedno. To je jedno divný. Každopádně, tady máme naftu, takže já ještě se podívám tady na tuhle tu. Mě by zajímalo, až někoho naberou, tady ti.
Tak mě totiž zajímá, jak dlouho on už je v tom autobuse. 24 minut, to znamená, že to, nebo 23 minut, to znamená, že to musí krásně stihnout do té hodiny. No a já přemýšlím, že bych ještě jako někoho potřeboval vozit sem, že, aby mi chodili tady do rafinérky. Takže přemýšlím, že tam bych mohl udělat jeden aut, nebo dva autobusy by jezdili sem a dva by jezdili až dozadu. Protože to jinak to neošéfuju a hlavně teď už tam jezdí hodně vozidel. Jo, vidíte, jeden pracovník, tady čekají cestující, co potřebují, modlit se, modlit se, modlit se, modlit se. No, kostely nemám. Tak jo, tři pracovníky nevozí tolik, protože oni to vyvezli, tady vezou sedm, odváží to na tu stavbu. Tam se už střídá poměrně hodně, hodně vozidel, čtyři. Takže jak to udělat? Já potřebuji do rafinérky dostávat lidi, že jo? Takže bych tam dostával lidi, že bych zase tady to odstranil. A do rafinérky posílal lidi jenom odsud z této zastávky a tyhle ty vozil čistě tady na ten plast. To asi půjde. Takže já udělám linku. Udělám linku odsud sem. Dám Ropákov, rafinérie. Uložit, super. A teď co? No a teď tam hodíme dvě vozidla, že jo? Tak třeba tohle. A třeba tohle. Tak. A tady dáme jenom vystoupil, naložit pracovníky. A tady dáme vyložit kohokoliv. OK. Tak, takže to necháme takhle. No a tu linku, tuhle tu linku upravíme, protože co tu máme, tuhle tu nebudeme zase nabírat. Tak jo, takže teď by měli dva autobusy vozit lidi dozadu do rafinérky, takže zrovna tady ten tři tam veze a zbytek by měl lidi vozit sem právě do chemičky a na výrobu plastu. Moc lidí nemám, ale teď tam 11 přivezli, takže aspoň něco, aspoň se to zase trošku rozpohybuje. Každopádně tady můžeme vidět žádní pracovníci, furt, furt, jo, už tam jsou a už začínáme s výrobou paliva, takže jsme zprovoznili velkou rafinérii, což je dobrá zpráva. Oni tady chodí po téhle prašné cestě, tak ono je to v celku jedno. Tak, velká rafinérka má sklad 340 tun, takže mám zatím ještě docela nějakou rezervu na to, abych tady dokončil, přesměroval cisterny. Vidíte, 138 tisíc a tak nějak se drží. Je to samozřejmě hodně způsobeno tím, že neprodávám tu ocel. Prodáváme nějaké látky, když se podíváme třeba, kolik máme, tak na minulý měsíc, tak vidíte, že jsme plus minus na tom stejně, ale já hlavně hodně investuju do vozidel. Vidíte, minulý měsíc jsem zainvestoval 150 tisíc skoro do vozidel, 80 tisíc za látky, 80 tisíc elektřinu, plasty, jídlo. Tam koukám, byl nějaký výpadek, méně lidí. Ono, když mám elektrárnu narvanou, je tam fakt 15 lidí, vyrábí více, je lepší zisk, prodej. Tento rok elektřina, vidíte, látky, plasty, bitumen, jídlo, jo, vidíte, že prostě jídlo za 100 tisíc, protože opravdu ho mám dostatek. Nějaké maso, cihly, desky, to jsou opravdu jenom takový drobný, aby se neřeklo. Jo, ocel neprodávám, tam samozřejmě vidíte, jak dlouho už jsem neprodal ocel, de facto prodal jsem na začátku roku. Kdybych ji začal prodávat, myslím si, že bych na tom finančně byl daleko lépe, ale já si ji chci pošetřit, protože opravdu je třeba, potřebuji na stavby a já ji budu do budoucna hodně potřebovat právě, ať už na výstavbu tady těch skladů, a nebo také samozřejmě potom na výstavbu toho areálu, toho sídliště nebo celého tady toho městečka. Takže proto já si semka tu ocel pošetřím, abych ji mohl navozit potom semka do těch skladů. Tady, když se podíváme, tak už máme hotovou dálnici, pokud to dobře vidím. Tady škoda tady k té textury, že se to takhle nějak jako pokazilo. No ale dálnice je hotová. Dálnice je hotová. Takže já si myslím, že můžeme udělat jednosměrky. Takže já stopnu hru, aby se mi tam do toho nepřipletlo nějaké vozidlo. A jdeme si udělat jednosměrky. Takže já začnu kde? Já bych začal tady odsuď. Tak. Jo, on mi to vždycky dovolí jenom jakoby ten úsek, jo, od toho bodu k tomu bodu. Takže vidíte, jak jsem to stavil po úsecích. Takže takhle z jednosměrka, sem. Tak.
Tak, a kruháč samozřejmě ten bude v jednosměrce proti směru hodinových ručiček. A tady k odsud bude jednosměrka. Já nevím, jestli budu dělat jednosměrka. Tady ještě jednosměrky dělat nebudu, protože to tu nemám dokončený, jo, a oni by tady nemohli jezdit zpátky. Takže tohle to v jednosměrce dělat nebudu, jinak tady potom vlastně by byla jednosměrka na sjezd. A tady takže to udělat můžem. A tady by byla jednosměrka také na nájezd. Jo, jestli to dobře mám, jo. No a pravý pruh, tak tady by byla jednosměrka takhle. Takhle, tady tenhle ten roh. Pokračujeme sem, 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 sem. Tak, tady by byl sjezd. Opět kruháč po směru hodinových ručiček. Teda, pardon, proti směru hodinových ručiček, samozřejmě, jsme v Čechách. Respektive ve střední Evropě, nejsme v Anglii. Tak a takhle. Tak, tak, kde jsme skončili? Tady. Tak, tam máme, jo, tady máme ještě bod. Tak, tak, no a tady odsud jenom sem. Dál to zatím tahat nebudu, protože tam zatím to ještě nemám pořešený. Tak, a to samý tady nebudu úplně řešit, protože zase ještě to nemám pořešené. Oni v tu chvíli stejně, že jo, vzhledem k tomu, že tady nebudou mít jinou možnost, tak by tu jednosměrku měli držet. Vždycky je dobré tu jednosměrku jako dělat, když tam máte co nejméně vozidel na té dané trase. Protože, jak já bych to udělal? Já když tady udělám jednosměrku, jak tyto vozidla tady se nedostanou, že jo? Budou to muset objíždět. Ale zase na druhou stranu... Můžem to udělat, ne? Tak to objedou. Tam zase tolik nestane. Tak, to bych skončil sem. Super. Jo, teď ty vozidla samozřejmě jedou tady v protisměru, protože už jakoby měli načtenou tu trasu. Jo, ale už do budoucna už by mi tady vozidla v protisměru jezdit neměla. No a ti, co jedou teď tady odsud, tak budou muset jezdit tady po dálnici. No, víte, jsi jak nějak ladně utočil někde a už se řítí zpátky. Bude bouračka, to bude rána. Plesk. Další plesk, tyjo, tolik. 6 pracovníků, to přežilo, přežili. Přežili všichni ve zdraví. Tak jo, takže máme tady zprovozněnou jednosměrku, zprovozněný tento úsek, takže 12. května, no, myslím si, očekával jsem, že ta stavba bude teda delší. To řeknu na rovinu, trošku mě to překvapilo, že to šlo takhle dobře. Tak, tady a ještě rovnou i tady ten most taky začneme budovat, abychom, tady mám parkový malý kousek, je, to bude špatný. Jsem to spíš měl možná ten kousek smazat. No, uděláme to, než začnu stavět, protože jinak tady ten kousek malej. Tak, a uděláme tady k jednu dlouhou... Takhle. No, tam zůstal malej kousek mostu. Z toho, jak jsem to stavěl, tak to by se mi hrozně, hrozně špatně pak tam dělalo. Tak jo, takže vidíte, že tady už to žije. Jednosměrka, kruháč, dálnice, krásně to tu funguje. Můžeme se chvilku kochat, já mám docela velký provoz, no teď zrovna nikdo nepojede. Každopádně, v příští epizodě, ta by byla taková speciální, já bych vlastně vůbec nehrál, víceméně potom bych se vrátil zpátky v saveu, to řeknu příště, ale udělal bych, protože si o to rozpíšete, udělal bych projížku po mapě, to znamená, že bych si připravil nějaké linky, projel bych město, tady nějaký ten areál, z Ropákova, do Bystřice, do Lučiny a tak dále, takže na to bych se podíval v příští epizodě, jo, byl by to takový trošku, řekněme, speciálek. Tak, tady pracovníci nejsou, no já potřebuju, že jo, samozřejmě tady také ne, ono hodně dělá to, že zase vozím na stavbu, ono jakmile vozím na stavbu lidi, tak potom nejezdí do těch firem, jo, i přesto, že mám v tom Ropákově poměrně velké množství lidí, je tam, já nevím, něco kolem, kolik se můžeme podívat, tam máme městský úřad, tam máme nějakých 1700 pracovníků, jo. Taky přesto stále a nezaměstnanost na nule, vidíte 6 nezaměstnaných, ale tak to je v pohodě, 6 nezaměstnaných, tak přesto stále nemám dostatek lidí, abych opravdu do té rafinérky navez prostě 100-150 lidí. Ale to aktuálně mi to až tak zase moc nevadí, protože stejně, ještě tam nemám ty cisterny, máme jenom 127 tisíc na kontě a potom začnu prodávat. Paráda, tady vidíte další důležitý úsek. Jo, máme tady tenhle ten most taky dokončen.
Takže tady bych z toho pak taky pomalinku mohl udělat něco jako dálnici, i když nevím, jestli by tu s tím pak nebyl trošku ještě problém. Musím se podívat, jestli se pak vozidla dostanou z každého bodu do každého bodu. Takže já nejdřív bych možná dokončil tady k tohle to křížení. Jo, takže tady to žije. Jakmile bude ve hře nová verze, kde bude i úprava vlastně, nebo respektive řekněme něco jako takový traffic manager, tak bychom si upravili nějaké silnice, když máme dálnici, někam bychom dali zákaz vjezdů automobilů, které tam nepojedou na zásobování, aby to objížděli po dálnici, po nějakém obchvatu, aby mi třeba tady co nejméně vozidel projíždělo také skrz, tady skrz Lučinu, jo, aby to objížděli případně také po dálnici, když tam ta dálnice je. Další možnost je, tam bohužel nemůžeme v zatáčce a na mosty napojovat, kdybych tady také udělal obchvat, jo. Ale já to tady nenapojím, to bych to tady musel zbourat, udělat tady kruháček a to, do toho se pouštět nebudu. A ty kruháče jsou tady víceméně jedno z takových ideálních řešení, bych řekl, protože krásně tam uděláte tu jednosměrku, nevypadá to tak blbě jako nějaké úrovňové křížení na dálnici, který tady taky jako dost často vytvořím, protože nemám jinou možnost třeba. Tak jo, to máme přiřazený všechno. Jo, tady vidíte, že stavějí stavebníci z Bystřice. Jak jsem říkal, navážíme materiál a začínají tady budovat ty dopravníky. Takže tam to jde v pohodě. Tady už je postavená další dopravníková věž nebo motor. Tady potřebujeme co? Tady potřebujeme materiál, takže tam přiřadíme tuhle tu stavební firmu. Ta bude úplně ideální a tuhle tu, protože tam potřebujeme i ocel. 137 tisíc, no není to mnoho. Samozřejmě, jak říkám, hodně dělá to, že jsem přestal prodávat tu ocel. No a další věc, která taky dělá docela dost, je, že já furt stále ještě jako splácím měsíčně 12,5 tisíce. Ale když se podívám minulý měsíc, no, tento rok, jo, ale vemte si, že já za tento rok jsem nakoupil vozidla za 352 tisíc. Když se jenom pro srovnání podíváme na minulý rok, tak minulý rok 561 za celý rok a teď prostě máme květen a já už jsem utratil 350, jo. A za celou dobu 4 mega. A jinak, když se podíváme na třeba minulý rok na nějakou produkci, tak ocel minulý, takže, tak, co chci, jo, tento rok 500, minulý rok 1416, jo, produkce ocely, takže já kdybych prodal všechno ocel, vidíte, jsou to 2 mega, což je prostě úplně paráda, jo, látky, jídlo, jídlo produkce 1660 minulý rok. Můžeme se podívat, jak jsme na tom na spotřebu. Minulý rok jídlo 1230, to znamená, že mě 400 jednotek jídla stále zbývá na prodej, což není samozřejmě na druhou stranu tolik, jo. Ale zase otázka, já si teď, abych řekl pravdu, úplně nevybavuju, kdy přesně minulý rok jsem odstartoval tady k tuhle tu velkou pekárnu. Ono by to šlo zjistit, takže tady dáme minulý rok, dáme produkci, dáme jídlo. Jo, a vidíte tam ten zub, na konci ten zub, to je situace, kdy jsem odstartoval velkou pekárnu a začal tam navážet více lidí. Takže dá se říct, že to je prostě nějaká kolik, jedna šestina, pětina, jo, kdy jsem jel jakoby na vyšší výkon a už tak jsem jel 400 jednotek navíc. Vidíte, 142 tun jídla, takže já tady přiřadím k této distribuční kanceláři přiřadím, už je přiřazená, hranice jsou přiřazené. Máme hranice hojzený? Nemáme. Jo, kine, aha. Tak, takže takhle. No a budeme odvážet, prodávat jídlo. Protože je zbytečný, abych ho tam měl nějak mnoho. Já samozřejmě, že jo, jídlo, tak já ho navážím do všech těch skladů. Je dobré, abych všechny ty sklady měl ideálně co nejdřív plné, protože potom můžu krásně prostě to jídlo zase distribuovat dál. Ropákov tady odváží, semka vozí vlastně alkohol, vidíte i tam alkoholu 15 tun, takže i alkohol bude potenciální komodita na prodej. Tady já můžu začít stavět další panelák, takže můžeme začít stavět další panelák. Tady potřebujeme navozit materiál ještě semka na tu stavbu, takže tam to už jsme poměrně dál zase, že od těch zdrojových budov s tím materiálem, takže tady už to zase chvilku bude trvat, ale potřebuji tam navozit materiál, potom lidi už tam dostanu tady z těch paneláků, tady z toho okolí. Tak, tady máme všechno, tady se podíváte, maso je prostě plný, jídlo, oblečení,
Tady by to chtělo možná třeba elektroniku, i když já zase elektroniku nemám tolik financí, abych si mohl dovolit elektroniku nakupovat na sklad. Jo, alkohol 18 tun, maso plný, jídla 144 tun, co tady nejede, nejede, tady 20 lidí, 15 lidí, takže super, tohle to jede. Dvě tuny plastů, jedna liaska tady stojí, čeká na odvoz, tady máme kolik, tady máme 32 tun chemikálií. Tak. Tady chybí co? Tady chybí, a už nechybí nic, tady to bude za chvilku dokončené, a tady chybí ocel a potom pracovníci. Takže já přehodím tyhle pracovníky z Ropákova, teď ještě na stavbu této benzínky. Tak a tady máme dokončenou obrovskou distribuční kancelář pro 32 vozidel. Tahle distribuční kancelář bude sloužit pro rafinérku a bude sloužit k tomu, abych mohl zahájit distribuci. Chci si k této kanceláři potom dát všechny důležité body, to znamená začnu benzínkama, všechny benzínky, plus potom stavební firmy, kde je hodně vozidel, jo, takže třeba tahle stavební firma, když si všimnete, tak by měla mít teoreticky svoji nádrž, svoji benzínku. Jo, a tím pádem nemusí vozidla z této benzínky jezdit k benzínce, z této stavební firmy jezdit k benzínce, což jsou právě různé finishéry, válce a tak dále, buldozery. Takže to se samozřejmě hodí. Takže to je další věc, kterou pak sem chci přiřadit. No a musím samozřejmě koupit ty, musím zainvestovat do těch cystern, což bude chvilku ještě trvat. Jo, což bude chvilku trvat, tak tady Němce, proč je, jo, to je hromádka, to je sklad štěrku. Říkal, co je tady ta hromádka. Takže jeden dopravník dostavený. Tady musíme taky ještě přiřadit tuhle firmu, i když tam asi bude, je tam super. Tak, tady taky to chce lidi. Myslím si, že v Bystřici mají přiřazenou, už jedou, jo, mají tady všechny ty dopravníky. Zastavená výroba. Proč se tady zastavila výroba? Co tam došlo? Železo. Železo, došlo železo. Nestíhám, no to je tím, jak jsem říkal, no, menší zácpa na hranicích, je to raz, dva, 54 vězňů v tomto vězení, takže opět přesuneme pár vězňů sem, tady je 73, jako pomalinku, ty jo, jenom 7 těch, jo, jenom 7 pracovníků, to, a potřebujeme taky dostat víc pracovníků do toho vězení, ale, protože jinak mi tu utíkají vězni, tak utíkají vězni, tam by to chtělo víc pracovníků, tady, jo. Ty jo. Tam musíme, tady to budeme muset trošku ošéfovat a dostat víc pracovníků do vězení. Protože jinak z toho může být pěkný problém a pěkný malér. Teď mi napadá, kde já mám nějaké pracovníky, nikde. Takže jak to tady vyřešit? Odkud tam ty pracovníky brát? To je to vězení samozřejmě. Jo, vidíte 11, ale při 73 vězněch to není úplně ideální počet. Tady je 13, oni pak jdou sem, tady jsou už jenom dva. Odsud by měli běhat právě do toho vězení. Kdybych tady... Jak to tady udělat? Jak to tady udělat, kam tady dát třeba semka? Dát nějaký, povede se mi semka dát nějaký domeček. Jo, semka a tam dojdou všude a plus bych je dal zase na tuhle zastávku a do vězení. A co tam dát? Co tam dát? Tak koukneme. Stopnu na chvilku ještě hru. Tak, ono jak tak je hodně modu, tak se to trošku škubne při tom načítání. A co tam dát? Panelák úplně, panelák tam úplně dávat nechci. Jakou bytovku, no, něco. 51 lidí, to se mi nevyplatí, to je zase hrozně málo. Jako stavit tady barák, to možná tam je 50 lidí. Tak, ale jak říkám, nechci tady k cihlovi, to bude asi dlouhý. To se mi tam asi nevejde. Jo, zase ať tady nejsou paneláky, že jo, nikde, tak tam zase jako nechci dávat další panelák. Tak, když neberu tam, ale to jsou spíš bytovky, ne paneláky. To je tohle, to se mi sem ale potřebuje rovný terén, no, je tu velká skála, ale je teda obrovská skála. Ale tam to, v jednom místě to bylo žlutý, že jo. To je ono, jo. Jo, to je ono. No, nebo ještě to, co mám dole. Nebo tohle z toho, že jo. Tam je kolik lidí. Taky vyjde 125 lidí, to taky není špatný dům. Tak a teď ho, kde ho mám? Kde tenhle ten dům najdeme?
Tady kne, co tady k... Já můj úplně slepej, nebo nevím. Další věc je, že by se mi asi hodilo něco, co má vlastní vytápění, protože ne, dobrý, dosáhne sem všechno. Tak, kde je tenhle ten dům? A nebo to uděláme. Takhle si ho naklonujeme. Tak, a teď ho sem zkusíme. Takhle, to je on co. To je přesně ono. Takhle bych ho sem mohl dát. Teplárna, dobrý, dosáhne. Elektřina, jo, super. A chodník, takhle si to dáme co nejvíc, abych tam mohl udělat chodník. Paráda. Tak, a chodník já udělám nyní jednoduše. Já udělám tady odsuď sem. Tak. A potom to propojím tady, no a odsud budou chodit na tuhle zastávku pracovat, odsud chodí sem a do vězení. Takže tam dojdou a možná, že dojdou tady odsud rovnou sem a pak rovnou do vězení. Uvidíme. Takže tohle to tady začnu stavět, chodník, super. Tak jo, takže ode mě by to pro dnešek bylo všechno. Máme tady zase, jsme trošku pokročili, 13 384 lidí, což je o nějakých zase 140 víc než na začátku, ale hlavně máme o nějakých 170 pracovníků víc, protože jsme dokončili tady tenhle ten panelák. Když se podíváme, produktivita 96% zase o 1 procentní bod vzrostla. Tady nezaměstnanost, úplně se tak nelekejte, že tady tak vysoké číslo, tam jsou započítaní vězni. Jinak je nezaměstnanost jako taková je u mě 7 lidí, 5 nezaměstnaných a furty moji dva negramoti, kteří prostě jsou někde negramotní, já nevím kde. Ono by je to šlo najít samozřejmě tady přes tenhle ten filtr překrytí, ale takže já vím, kde, oni jsou někde tady. Ale to vůbec nevadí. Tak jo, takže ode mě je to všechno, já se kouknu jenom do ocelárny, nějaká oco tam je a to ještě nenavážím a nestavím tam ty sklady. A oco jsem přestal samozřejmě, jak jsem říkal, prodávat. A druhá věc je, že tady mám prostě 218 tun oceli zde a měl bych mít dostatek oceli i tady, jo. Vidíte dalších 50 tun tady a dalších 30 tun tady. Takže já si pomalinku vlastně tou ocelí plním všechny ty sklady. A jak jsem říkal, příště bychom zkusili dát nějaký speciál, takové jako projetí po regionu. Tady vidíte, že aktuálně mám tedy dálnici hotovou, mám to tu také natažený. Pěkně nám to zatím šlape, není to zatím tak nějak moc velký region, když to uděláme takhle, tak vidíte, že to mám trošku jakoby nahmoucený, nebo jak bych to řekl, jakoby nahňácený pohromadě. Je to i kvůli tomu, abych se samozřejmě dostal co nejrychleji na hranice prodávat a měl nějaký příjem. Takže tamhle vpravo vidíme nějakou malou zemědělskou oblast, horní lhotu, ocelárnu, tady k dole největší město Lučina, kde je zejména obytná čtvrť nebo obytná část, nejsou tam žádné firmy, jo, tady vlastně víceméně Lučina nemá nic, neprodukuje, nejsou tam v poblíž žádné firmy, kromě pekárny, kterou vidíme tamhle vpravo, no nahoře Bystřice, no a vlevo moje aktuálně takové průmyslové odvětví, průmyslové město Ropákov. No a už tady k plánu, tady vidíte ty planiny, takže tady bych pak chtěl udělat další nějaké velké město. Takže už uvidíme, už tady si připravuju sklady. Uvidíme, jak se to povede, jak to všechno půjde, jakmile se objeví aktualizace na vodu, tak jak všechno to dokážeme, jestli budu schopen v tomhle tom pokračovat, nebo jestli to bude chtít nový save. Respektive hra jako taková nebude nový save vyžadovat, ale jde o to, jestli se mi povede sem prostě tu vodu naimplementovat tak, abych byl schopen pokračovat. Takže jo, takže ode mě je to všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří, no a já se zase na kanále Krejcák budu těšit naslyšenou a naviděnou. Tak ahoj! Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!